Kamarádství, přátelství, sousedství. To bylo tématem dětských školních souborů v programu Strážnického festivalu, který jsme pro vás v minulém roce zaznamenali. Nechte se pozvat k písničkám, říkadlům i tancům dětí ze škol z Vizovic, Nového Horozenkova nebo třeba z Uherského Hradiště. Tady jsme doma. V sobotu ve 4 hodiny odpoledne. Na Noe.